Takže dřív, než se s vámi rozloučíme s poslední skladbou, kterou jsme nazvali Wireshroom, jako virální houba. Ta skladba už tak jako pronikla všude jako do různých médií po celém světě, protože vydáváme hodně jako pod zahraničím label, to znamená, že nás víc posluchačí poslouchají zahraničí než tady doma. Takže jsme rádi, že se i můžeme zahrát na tomto festivalu vlastně v rodném městě, kde hraje málo. Takže na závěr skladba Wireshroom. Thank you.
kytara David Kopečný. Klávesy, píšťaly, samply, hlasy, Edgar Šmojdl, všechno možný.